Vítejte u toho druhého dílu tady to prozkoumávání bunkru. Takže tam jsme minule skončili a teď jdeme do tohohle. Já se divím, že jsme trošku začali na silnici, že tady nejezdil auta. Tak, Vůbec ne, vůbec. ale my vám to ukážeme, jo? Vůbec tam nepoložím. Tady a my půjdeme s Fandem tudy. Kameramanem. Tak. Kluci. No. Pojďte sem. Vidíte tam tu pneumatiku? Jo. No, co je? Jestli jste někde viděli tuhle houbu, tak napište do komentáře. Divný. Krása, hodně divný. To je sushi baka. Nikdy neviděl. Jaký to není. Nebo třeba ale určitě není. Kámo, taková houba. Já jdu odsud. No nic, tak jdeme. Tak jdem. A určitě bude hodně jízdovatá. Hej, a my si to vyhledáme na Google. A v třetím díle vám to povíme. A teď kdyby to bylo smrtelně jedovatá houba. Ty vole, ty se posral. Jdeme, trošku sprinting dáme. Tam jsme vzadu naše rádio. Tak se tam půjdeme podívat. Tak se tam jdeme podívat. Jo, ale rychle, protože jsme to vůbec neměli v plánu. Tak jdem. Ať to stihneme. Protože za chvíli je tma. Jo. A zrovna je Halloween. Ty vole. Slyšíte to? Ty vole. To je jasný den, že to teď je druhýho, ne? Jo. Je druhýho. Bylo, ale Halloween je pořád. Komu co tu tam je? Vidíte tam tu sušibátku, věte? Já se bojím. Kam vidíte to červený? Co? Budeme se blíž. Kde je to červený? Tam je na poli. Aha. Já si... To jsou žilníčka. Ne, nežer Nežer to, já si to vezmu do ruky jenom. Jo, to je tímto přece to. To je jed, aby ty králíky, když to žerou, nebo... To není, to se sem zasází a pak z toho vyroste tady to zelený. Já vím, ale když to sežere myš, tak umře. V tom je chemikálie. Hodně. A teď se, podívejte se všichni. No. Dívejte. A dívejte, bude Petr do vzduchu. Au! Au! Já mám pod tričkem. Dívejte. A znova. A znova. To je sas. Hojja. Au. To bolelo jako. Jo, no tak jde. Ale to fakt není příjemný. Já mám fuchu, vole. Co? To mám možná fuchu. Ale jako fakt. Tak jestli to máš řídit, tak ti tam to poroste. Mám tam něco. Ne, nemáš. No, tak ty jsi taky slepej totiž, no. Hej. Ale když tak mi to platí, radím. Jo, ucho 101 000. Ne, jako já myslím tu operaci. Jak můžete vidět, tak je strašidelný. Wow! Chodila taková bába. Baba Jaga. Víte co? Já tady chodila taková bába, ty vole, ale my jsme... Já jsem Baba Jaga. A ona nám řekla, jako co si, jen tak nám řekla, ona jela na kole, jen tak nám řekla, co si to dovolejte, takový zbraně vůbec se máte mít, a my jsme měli takový ty nervky, jo, patronový, jo, ty patronový. A ona, že ještě nám nadává a řekla,
jak to řeknu vašim maminkám. To bylo hrozný. A jen tak, a Fanda, když ona odjížděla, tak fakt, tak by se všichni dali zařvát, co si to dovoluješ, bábě. A ona tady někde zastavila a přidala se mamky a se přijem. Tak já jdu pro ní a ona asi viděla, že jdu pro ní, tak odjela. aby jsme pak zdrhli. A pak, takže tohle je pro tebe, babičko v Prokopově. Že? Jo. Tak jdeme. Tohle jsme prozkoumali. Tak. Au. A možná, jestli stihneme nějaký čas, tak vám můžeme ukázat naše slepice. No tak jde. Asi si říkáte, co je tam v tom lese. Uhni. Tam v tom. Tam někdo jde? To je táta náš. Tak čau. Čau.